Hráči A týmu první FK Příbram se v reprezentační pauze pečlivě připravují na další důležitý zápas proti Hradci Králové. Jaké měli hráči tréninky v době reprezentační přestávky? Tak my jsme v reprezentační přestávce trénovali víceméně normálně, protože jsme v pátek hráli přátelské utkání v Boleslavi, takže tam žádná změna nebyla v tom rytmu. Dostali hráči nějaké delší volno? Měli víkend volný po tom zápase v Boleslavi a začali jsme zase trénovat včera. Do dalšího zápasu proti Hradci Králové zbývá pár dní, jak se připravujete? Připravujeme se víceméně pořád stejně, tam se nic nemění v těch trénincích, chystáme se na soupeře, který je nováček v lize a který má kvalitu, co jsme viděli, když jsme sledovali zápasy a musíme se na to nachystat, protože se potřebujeme odrazit. Zápas se odehraje už v sobotu v Mladé Boleslavi a dá se říci, že bude úplně o všechno. I když naše statistiky nejsou příznivé, někdy se to prolomit musí a my věříme, že to bude teď v sobotu proti Hradci Králové.